Dobrý den, Lukáši. Toto video vám natáčím na přání Michaela Pejžimovská, teda, pardon. Milí Lukáši, přeji vám hodně štěstí, hodně lásky, hodně zdraví v životě, jenom to hezký a tady tu písničku vám nahrávám do toho přání. Čau na tom Michaelka, nebo Michaela. A doufám, že jednou budete tak dobrý, že vás neskrátí životě ani ty koření, kterýjaký, že budete tak dobrý, jako jsem já. To teda přeje vám Michaela. A já ještě připojím, přeju vám taky hodně štěstí, hodně lásky, spokojný život, všechno aby bylo hezký, život je krásný, ale krátký. Jste mladý, užijte si toho, přeju vám narozeninám taky ještě, opravdu, hlavně to zdravíčko, když je zdravíčko, tak všechno je, ano. A tady to písničku taky vám posílám, narozeninám, nebo narozeninový párty, jak budete být. A tak se ty poslechněte. Není to krásný? Pěkně poslouchejte, je to pro vás. Tak jestli to užijte, to narozeninový party. Jen si krásně užijte tohle písničku, je to pro vás. I já vám to posílám, ano? Od Českého Krumlova. Margita Stehlíková. Ahojte všichni.